Hello my YouTube audience, this is cutscene scene from upcoming gameplay, so we can laugh on it. Ah! Jau, kurva, do prstu, ty pičo! Ty pičo. Obamo, ty seš zmetek! Pičo, vole, přes rukavici. Oh, tak to bude jít, vole. Ty vole, já se tě lék. Co bude dáme předat, tak je ty kuce. No. Počkej. Co hlavy, jo? Ne, hlavy ne. Oh, tak jsem udělal, vole. I hope you have enjoyed this video. You can subscribe for this upcoming gameplay and more.